V minulé epizodě si Veronika pořídila dlouho plánované včelí úly a hned si také u místního včelaře zamluvila oddělky, tedy nová včelstva. A na malé farmě se vylíhlo první káčátko indického běžce. Na malé farmě začal velký den. Veronika a Honza si totiž na Kuklov přivezou malé ovčí stádečko. Ještě předtím je ale potřeba stihnout spoustu práce. No. Ej, mi fuje to. Teď jsme s Petrem přivezli voznici, nebo taky lejtu, z který budou pít ovce. Takže ji naplníme vodou a traktorem ji otáhneme dolů a pak už z ní budou ovečky bumbat. Taky natáhneme tady bokem, ať můžu vycouvat, viď? Ano. Teďka je prázdná, ale ona je i prázdná docela těžká. Až v ní bude těch 400 litrů vody, tak už s ní nehneme jinak než traktorem. Počkej, kousek zpátky. Tak. No já jsem myslel právě tím sudem postav na ten kamen, víš? Kdo tě postavil na kameni? Ale vojíčkem. Jo, tím rantlem si chtěl stavit na kámen. To sudem, víš. Velký den by ale mohl nastat i pro Jiskru. Naši farmáři jí totiž před 14 dny zařídili umělé oplodnění. Pan zootechnik se tu dnes zastaví, aby zkusil zjistit, jestli je Jiskra březí. Jiskruše, na, neblbni. Ahoj. Po třech týdnech nám přišel opět pan Hondlík zkontrolovat naši Jiskru. Je to 3 týdny, co jsme ji inseminovali. Myslíte si, že to už bude poznat? No, zkusíme to většinou na vyšetření ultrazvukem. By to měly být minimálně 25 dnů, 27 dnů, ale je to prasnička, tak možná, že už to poznat bude. Ale napřed jí teda zkontrolujeme, jestli se bouká nebo ne. Kdyby se pořádně boukala, tak to byste ji slyšeli. Jo, ono se to pozná, no ale nestojí, no. Tak no, já jsem to zkoušela jsem to ráno právě. A jako v pohybu byla, jo, žádný no, to. No. Zkusíme jí teda, jo. Prasnice se buď nechá vyšetřit sonografem, jako přes obrazovku, anebo tohleto, to je podobný přístroj, ale je to pro nás mnohem jednodušší, protože nemusím za sebou tahat žádnou obrazovku, žádný kabely a nic. Je-li březí, tak by to mělo se jako zvukově ozvat, jo. Nevím, jestli ji udržíme v klidu teď chvilku. Museli jsme se urychleně pustit do stavby ohrad pro ovce, protože zítra už pro ně jedeme. Teď nám zbývá poslední role, 4 už jsme natáhli. Počkej, já to budu rovnou přitlukat, Peťo. No a neměli bychom začít tam odsud teda? No nadzvedneme to celý. No, ale tam odsud pojedeme, ne? No. No, tak prozatím to vypadá, že je... Že nic. Že nic. Protože když by byla březí, tak to začne nepřetržitě... Jo, jako s větší intenzitou. No, a jako nepřetržitý zvukový tón, no. Indikuje to náplň v děloze. Ale jako teď jako doopravdy nemůžu vyloučit, že je březí, ale protože fakt je to málo dnů. No, je to brzo. Takže to bych chtělo minimálně týden. Dobře, a kdyby se to teda tentokrát nepovedlo, je možné potom inseminovat znovu? Jasně. Tu probíhá říje každý 3 neděle zhruba, takže dokud prasnice nezabřezne, říje se pořád opakuje. V případě, že jako nezabřezne, tak se za 3 neděle bouká znova připustí. Takže to není nějaký problém technicky, ne, úplně v pohodě. Dobře, no, tak počkáme ještě a uvidíme. Zatím tedy není jasné, jak první pokus o inseminaci dopadl. Pokud Jiskra není březí, čeká ji za měsíc další kolo.
Původně jsme natahovali každý pole zvlášť a vypínali, protože musí být dost napnutý. Pak jsme ale přišli na to, že nejlepší bude napnout celých 50 metrů role. Používáme na to takovýhle šponovací pomůcky, které se dělají na běžný šponování plotu. Pak je akorát z toho sundáme. Jenom si to jemně přichytíme, aby nám držel plot. Takhle nastojá to. Ohrada na pastvině je skoro hotová. Honza a Petr natahují poslední metry pletiva. Tohle ovčí království, to znamená kůly, pletivo a další materiál, přišlo Honzu na 26 800 korun. Tak co? Dá se na to už hrát, nebo ještě ne? Zatím žádný to. Nakonec jsme se rozhodli, protože jsme neměli možnost zaplotit celý pozemek. Zaplotili jsme asi jenom třetinu, že nám úplně bude stačit do začátku 10 oveček s beranem. A dáme sem nějakou kozu, asi možná pak i krávu. A to už teda bude, to už bude velký kocí, štejbek kráva, ty brďa. Tak jak se ti to líbí, jak jsem ti to udělal? Paráda, jak jsem ti to udělal? Ohradu máme hotovou, už můžou přijít ovečky, ještě jim přivezem vodu. Konečně za náma vidět pořádný kus práce. Očekávali jsme, že začne líhnoucí šílenství, ale zatím se vlastně vylíhla jenom jedna jediná perlička. Je to úplně černý kuřátko, takže se dost liší od těch našich prvních kuřat. A já doufám, že se jí dobře podaří, protože zatím vypadá, že je zdravá, silná. Už tam cestuje, přitom se vylíhla teprve před hodinou. No a kromě perliček máme v líhni ještě pořád kačeny, i pižmovky, i indický běžce a husy. Takže doufám, že se postupně vylíhnou všichni, že se jim dobře podaří. Do tohohle krásného hlubníku, který jsme nedávno zvedli, jsem nastěhoval 8 ještě nespárovaných hlubů. Byly tam 14 dnů zavřený jako ve vězení. Koukali jenom přes ty zamřížovaný okýnka. Teď jsem je vypustil, doufal jsem, že mi aspoň nějaký zůstanou. Zůstaly mi úplně všechny. Takže teď tady sedějí, tamhle vidím. Ještě se nespárovali, ještě se nevrátili zpátky do hlubníku, ale zůstali na dvoře. Takže mi tady 100% zůstalo, to je velký úspěch. Oni zatím ještě nemají potřebu se stěhovat do hnízd, protože nejsou spárovaný, ale tak jako drží si tady dvůr, hlídají si hlubník svůj. Tamhle sedějí nějaký dva, tamhle vidím, že sedějí. Čili drží se v podstatě po střechách a neutíkají nikam daleko. Ranní rosa pokryla pastvinu na Kuklově a vše je připraveno pro naše ovce. Honza a Veronika si jedou pro 10 jehnic. Ty jsou na připouštění ještě příliš mladé a tak si na svého berana počkají do podzimu. V ohradě už stojí i lejta naplněná vodou. Akce Ovčí stádo právě začíná. Přijeli jsme do dlouhé stropnice pro naše první ovečky, které už na nás čekají v ovčině schovaný. A vybrali jsme si Valašky, protože to je původní český plemeno a tak to přesně na malý farmě chceme. Ovce už jsou chycený, jsou oddělený od hlavního stáda, aby to byla ta nakládání bylo snazší, rychlejší. Tak. Budeme, tady máme připravený. Jsou i odčervený, připravený vlastně na přesun. Musel jsem to dělat i o den dřív kvůli veterinárnímu osvědčení, kvůli převozu, tak jsou vybraní ze stáda. Nazdar, holky. Jak jsou starý ty ovečky? Jsou starý říjen 2010, takže jim je teď půl roku, 6-7 měsíců. Mají ještě tu původní jehničí vlnu, takže je další. Tady koukám ještě nějaký malý. Tady to jsou právě, co se teď rodí jehňata, tady to jsou trojčata, tak jsou zvlášť jakoby zavřený, aby si zvykla máma na to, že má tři. A jehňata si zvykli, že má jednu mámu.
My ještě nějak nemáme připravený žádný přístřešek, abych chtěl udělat jenom nějaký jakože krytý stání, jako v stín, jak to zvládají, být třeba venku. Zvládají to úplně bez problémů, jednak tady to plmeno je hodně otužilý, jednak je hodně jakoby drsný, co se týče chovu. Ovce Valašky mají vlnu, která funguje jako izolant, chrání je před mrazem i vedrem. Ovcím nevadí vítr ani déšť, jsou velmi odolné a celoroční pobyt venku zvládají bez problémů. Tady ty Valašky se prodávají, nebo respektive prodávám za 3850 daní. Je to taková, bych řekl, průměrná cena plemenní chovní jehnice, která se prodává v České republice, jsou i dražší plemena. Co se týče porodu, není s nima problém. 99% ty ovce odrodí si sami, postarají se právě i sami. Tohle plemeno má jakoby i velký materství, takže ta ovce má velký cit k těm jehňatům. Volí, že si je, bez problémů si je odrodí. Ty jehňata se rodí i poměrně malý vůči ostatním plemenům, takže nejsou problémy jakoby porodní, že průchození tím porodních cest. A kdy můžeme my čekat první jehňátka u těch ovcí? První jehňátka, vzhledem k tomu, že jim je teď půl roku a tohle je pozdní plemeno, připouští se v 16 až 18 měsíců, takže vám to vychází na příští rok brana plus 5 měsíců. Ovce se chytají za nohu. Dobrý. No, Rgo, tě nějak nám ještě. Posazuju se přes břicho, mám jí posazenou. Můžu teď s ní manipulovat, ona je v klidu. Když dokud sedí, tak je v klidu. Nemůže nic, nemůže mi kopnout, nemůže mi nic udělat. Můžu si kouknout, oni mají špinavý, jaký mají pas nechty, očistím si. Ovci zásadně netáháme za rohy. Jí to strašně bolí, ty rohy. Pak jí stačí, ona už uteče sama. Jo, tak já zkusím tady tu. Tak. Tak potřeba teďka. Ty byl tak, si ji přitáhni. Ježišmarja. Tak. Ti mám vzít tady za tohle. Ne. Obejmout pod hrudníkem. Tak pojď. Tak. A už ti sedí. A už sedí. No jo, už sedí. Jo, to půjde. To půjde. Mám si dobrý, ty tak běž. A hnedka takhle pěkně si posadil. To půjde. Valaška je plemeno, které poskytuje mléko, vlnu i maso. Pan Vejčík chová ovečky už 8. rokem a jeho stádo je zařazeno do Národního programu konzervace a využívání genetických zdrojů. Vedle rohatých valašek se na farmě pase ještě malé stádo krav. No takhle, když je hezký svítí sluníčko, tak si říkám, že jsme udělali fakt dobře, že jsme vypadli z města. Já si myslím, že taky, protože já jsem vlastně do svých 24, 25 let bydlel ve městě. Dělal jsem povolání, studoval jsem gymnázium, mezi tím jsem na vysoké dělal povolání, kdy jsem pracoval s elektronikou. Chtěl jsem dělat, jakoby elektroniku studovat, pak jsem se najednou zvrtnul a naskytla se možnost tady právě tady to jakoby i z dědě, protože moje babička s dědou jakoby umřeli. Naskytla se to možnost, tak jsem to chtěl využít, i když se šlo relativně na vesnici, jo, je to poslední vesnice, pak už je cizina, tak jsem to chtěl využít a nelituju toho. V dnešní době, když člověk může cestovat, máte auta, máte možnost jezdit, tak si dojedete během chvilky kamkoliv, ale máte se kam vrátit do klidu, do pohody, chodíte si jakoby relativně v vozovkách po svým. To, co si uděláte pro sebe, to, co si děláte pro sebe, neděláte to pro nikoho. Takže jako je to úplně, je to jiný život, je to klidnější život. Člověk se fakt jakoby zpomalí a zjistí, že peníze nejsou všechno v tom životě. To je pravda. Zažil jsem jak město, tak tady to už bych nechtěl zpátky. Jak je máme naučit, aby nás jakože vnímali. Jako pozitivně. Vnímali. Bude to trvat tak měsíc, dva, než vás začnou vnímat jakoby chovatelé. Dobrý je, jestli je rozmazlit. Takže třeba nějaký korítko, asi padím tam šrot, obilí, případně suchý rohlík, suchý chleba. Aby věděli, tam máme ňamku, tam máme chuťovku a tady ten nám ji tam přines.
Oni si na vás zvyknou, potom měsíci vás začnou rozeznávat jako vlastní pány. Tyhle ty mláďašky zatím pojmenovaný nejsou, takže... Nejsou, nemají jména. Můžete jim nadat jména, jaký chcete. Zase na druhou stranu k tomu i přistupovat tak, že to je hospodářský zvíře. Takže pojmenovat jenom tu nejmazlivější. Tak, jednu. Jo, je to hospodářský zvíře. Když jí dáte jméno, je to mazlíček. Potom, ale furt by to mělo mít ten princip toho hospodářského zvíře, ta maso vlno mlíka. Jo, nejsou to pejsci. Prosím tě, Verčo, také to nech, ale spíš si stoupni sem, až aby... Jo. Kdyby to, tak je to neutlačí, on za to mě pojď pomoci pomalu na... Jo. Natlačit tam. Je to OK. Tak jdem, neboj se. Šup. Něco jim tam nechce, šup. No jo. Pojď zpátky, pojď k němu. Zkuste to, šup. Šup nahoru. Nahoru, šup. No tak. Tak už já tam vytáhnu jednu a neprůjdu za ní potom. Nebo tam vem jednu. Tam, pojď. Tak pojď. Pojď. Tak. Pojď. Neboj se. Možná se jde pozadu špatně. A běž. Jdete tam. No. Zůstaň tam. A přelez tu ohradu, přelesí. Takhle vyplašíš. Šup, hele. No, jenom si to je prostě. Jděte tam. Jdi. Hop. Jdeme, holky. Tak. Šlo to dobře? Chceme se pochválit. Jste šikovný. No, ale já si necestuju zrovna rádi teda. Tak je to pro ně poprvý taky. První cesta do nového domova. Tak zatím. Tak zatím díky, za chvilku se uvidíme. Šťastnou cestu. Vám taky. Veronika s Honzou si ale po cestě domů ještě udělají malou odbočku. V Křemži na ně čeká známý, který jim slíbil nové holuby. Vyrazili jsme za chovatelem, u kterého jsme se nedávno byli podívat na jeho klokana a teď nám nabídl posilu do našeho holubníku krásný holuby pávíky. Zdravím. Čau. Ahoj. Tak jsme tu. Máme krabici jak na slona, tam se určitě vejdou. Určitě stačí. Na 4 kousky mám pro vás. Paráda. Holuby pávíci pocházejí původně z Indie a patří k nejoblíbenějším plemenům. Jsou krotcí a pyšní se klenutou hrudí i krásným ocasem ve tvaru vějíře. Jsou krásně čistě bílí. Jsou nádherný. Jsou krásně čistěnký. No, máš čistě bílí. Tak, šup a je tam. Hele, holuby, dáme na střeše pát. Tak už to máš hotový? Jo, už to mám. Tak mi říkej, jak ti to mám podávat. No, podáš mi je po jednou, nebo si je mám vydávat? Nejdřív holuby, jo? Nejdřív holuby. Oni nebudou nějak jako zbláznit. No, stačí, postav se sem. Tak. Ale věnec. Tohle je bojovník, ten do mě klová. Tak to bude asi SMS. Teď je tu 14 dní necháme zavřený, aby nemohli uletět a oni pochopí, že jsou tady doma. Pak je pustíme ven a už budou s náma bydlet. Já jsem zvědavá, jestli ty ovce budou blázni, nebo já jestli taky. Budou v pohodě. Přestaň. Tak jsme tady.
To už se těším. Máte pěknou ohradu. Že jo? Je pěkná, je fakt pěkná. Jo. Je to pěkný. Je to fakt pěkný. Pěkně ohrozený. Fakt, ale je pěkně, pěkně udělaný plot, že to není. No děkuju, taky jsme ho vypínali. Je to pěkný. Jak dlouho? Je to pěkný, budou mít pěkný výhledovce. Pěkná tráva, fakt ta ohrada je pěkně udělaná. Je pěkná, není to takový jakoby skopřiv plot, je to takový. To mě těší, to mě těší. Hele, kdo jde? Jdeme, holky. Tak, a toto běží. Tak. Teď se začnou hezky pást. No jo. A už jsou doma. A už jsou doma. Už jsou doma. Tak to bylo nějaký rychlý, já jsem čekala nějaký vzrušo. Hezky jsou čilí. Jo, tady jim bude dobře. Hlavně, prosím vás, používejte klasický selský rozum. Chovat se k tomu tak, jako abyste chtěli, aby se chovali k vám, jo, ty zvířata. Koukej, co přišlo. To je dobrý. Hezký to má, veď? To si dal s tím někdo dost práce, koukám. No a to si představ, že to? Že to je Zuzanka 6 leta. Jo, Jiskra tady je. A mně se líbí, že máme na sobě oba dva srdíčka. Ale máme konce své vlastní obličeje, no to je krásné. No, myslím, že jí s tím asi někdo musel trošku pomáhat, ale moc se mi to líbí. A víš, co je tohle? To je, to nevím co, to je nějaký mimozemšťan. Nějaký, nevím, nějaký ptáček asi. Já si myslím, že to je kuřátko. Kuřátko. Zuzanko teda, to je paráda. Ale víš, co je mě líto? Že nemáme takový pěkný rybníček pro ty kačeny. To nemáme, no. Toto je malá farma. Malá? 302. Mně to přijde roztomilý, jakože že jako šestiletý dítě si s náma dá tolik práce a tohle nám pošle. Příště se Honza a Veronika pustí do výsadby brambor. Naše farmáře čeká premiéra za pultem stánku na tržišti v Českém Krumlově. A v nedalekém Brloze vypukne každoroční florbalové klání.